soutěž na Stalinův pomník vypsal Ústřední národní výbor hlavního města Prahy v dubnu 1949. Oder ja. Aber der Platz ist genau das, was ich vorgesprochen habe. Ich weiß, es ist mir jetzt eingefallen, es ist einfach zu, wenn ich sehe, es ist die Musiker haben mich nicht mehr dazu. Das sieht echt sehr unelegant aus. Okay, also dann nochmal einmal. Morgen um 9 treffen wir uns hier alle. Bis 12 soll sozusagen der Bühnenaufbau mehr oder weniger stehen. Dann gäbe es eine Pause. Und zwei aus den hinteren oberen Türen, ganz normal, welche Schritte das halt irgendwie so dazu. No, if you can try it. Počkej, Marcelis, musíme teda tohle, ten horní, jo, jestli to bude fungovat, tak jo, ať mi to najde, prosím tě. Já myslím, že bys měla někde sedět za a dát klukům ty kabely a pak to nějak řídit. A sedíš a řídíš televizoru a jako to dáš, ty jsi chtěla, aby to bylo tady, ten televizor. To no je, ono to je asi jedno, já a můžu stejně tam najít, tak můžeme skrně. Gracias.